není hloupá, no. Má žizeň a kolikrát mi dávala do misky vodu a vůbec jej nedotkla. Jasně, no. Jde přímo do studánky, vyskočí si a je to v pohodě. No. Že? Ty máš jenom jeden špičák a nemáš žádné zuby a proto ti nekutnají granule. Kdyby, no prostě se nenažereš, no. Tak ona by radši, kdyby si měla jako mleté maso, že? No bohužel, dneska je zavřeno, tak to vydržíš. No, hezky. Tady se ti to líbí, že? Tady se ti to líbí, viď? Spokojená. To máš pořád podrápaný, no. No, ale oblíbili jsme se tě, no. Jedno oko je menší, ale to proto, že nemá zub. Buď jsi tlukla auto, nebo se poprala.